Horní řada jsou cukety, žlutá, zelená, bílá, pruhovaná, až tam do konce vlastně toho políčka. No a mají teď poslední dobou taky tendenci přerůstat, protože mám za nějakou chvíli na to byl sám, protože mě bolely záda, takže jsem musela odpočívat. A cuketám se musí 1 až 2krát denně, aby měli tu správnou velikost, aby byly teda jako takový ty grilovací cuketky. A občas se samozřejmě zapomene nějaká, pak to vypadá jako tamhle ty 2, co tam leží. No. Ale zase tyhle ty pruhovaný, ty se dají dobře uložit na zimu. Ty dlouho vydrží. No a tadyhle dole, tak tady jsou dýničky, říká se jim Zafalito. Je to taková italská letní dýně, takový zpestření, protože dýně zrajou až na podzim, když to tahle už je letní. Je to taky keříčková rostlina jako cukety, takže se nám sem hezky vešly takhle do půlky řady a pokračuje to řadou delikát. Máme ale teď takový zvláštní druh. A na ně můžeme kouknout, Honza mi říkal, že jsou zvláštní, se tam chci podívat. Akorát tady pozornost, to tady jsou joury, jo. Jsou ty modré cukety. To by měly být delikáty. Tak si úplně nejsme jistí, jestli ona má být pruhovaná, že jo. Tak nevíme, máme jako nový semínka. A nejsme si jistí, jestli se tam ty pruhy ještě udělá. Tady už se dělají, hele. Jo, tadyhle vidím. Být krásná. Taky vidím tady jemní ulince. Tadyhle už jsou i ke sklizni dokonce. Krásný půdy tady budou. No. Aha, tady je vidět. Ale má být ještě taková na oranžověla, jakoby ne? No ale ta oranžovost, nebo ta žlutost, oranžovost, tak to je až časem právě. Já teďka mám doma poslední z minulého roku. A byla neschnilá, fakt dobrá, ale už je tak oranžová, že jdu dát slepici, mám ji tam připravenou. Hele, a tadyhle je nějaká, to byly špatný semínka, vidíš, nějaký prokřížený. Ta se skřížila nejspíš minulý rok někde, tam, kde odkud máme ty semínka s nějakou cuketou nebo s něčím tmavým. A to je jedlí taky? Nebo to? No to se může stát, že bude úplně tvrdý, to se mohlo skřížit se zeleným patizónem třeba a může to být tvrdý nebo s nějakou ozdobnou dýní, ty jsou pak tvrdý a jsou vlastně nejedlí, takže to většinou nejíme takovýhle. A to máme i v patizonech. V patizonech jsou tam žlutý patizony, což je keříčková rostlina, ale museli se jim skřížit taky s něčím plazivým, s nějakou dýní. Ta jedna má bradavice na sobě, jeden patizon, a ty druhý jsou rostliny, které se plazejí. Takže nám teď překážejí úplně tam v porku někde. No tak to je, když vlastně záleží hrozně, kdy ty semínka se koupí. No. Jsou spolehlivé firmy a jsou méně spolehlivé firmy. My se snažíme kupovat u těch spolehlivých, ale vždycky rok od roku zjišťujeme čím dál tím víc, že ta spolehlivost ubejvá vlastně. Jako i v tom se to mění, to pěstování, jo, že vlastně je to čím dál tím dražší ty semínka, ale zase na druhou stranu je lepší si připlatit za tu biokvalitu a no já vlastně nevím proč, ale říkám si, že je to i proto, že když koupíme ty semínka třeba od Sempry český nebo tak to já neříkám, že je to špatně, ale je to mnohem levnější a některé odrůdy tam máme osvědčený, ale vlastně rok od roku je to horší a horší v tom, že ty rostliny potom reagují jinak na to naše ošetření. Oni jsou zvyklí na to jejich, což je nejspíš úplně konvenční, normální. Nevím, co tam všechno se leje nebo neleje, to nemám, já nejsem v tom vzdělaná. Ale to naše ošetření je úplně jiný radikálně a pak nám třeba ty rostliny neprospívají. A to během těch posledních třeba 4-5 let pozorujeme, že vždycky každý rok musíme přejít na další semínka, který začneme kupovat radši bio, s jistotou, že budou kvalitní, že se nestane, že budou prokřížený, i když tadyhleto ty jsou jako zdaleka a měly by být velmi bio a velmi, velmi úžasný, takže stane se to i profíkovi asi, že se mu to prokříží. Jako, no.
Další proměna, se kterou ten No. zemědělec musí počítat, že nejen vlastně počasí, který neovlivní, nejen prostě vlastní zdraví třeba, který ho vyřadí, ale ještě vlastně nakoupí semínka, má za to, že to bude nějaká odrůda, ale prostě se stane, že se mu potom mezi patizonama vyne něco, co vlastně mělo být keříčkový a plazí se to. Určitě. A ještě nejenom to, mě teď napadá letos, co se nám stalo, že jsme nakoupili asi za 15 000 zeminu, že ji budeme mít tak na 2 roky. Jedinou zeminu, kterou kupujeme, kompost máme vlastní, když pěstujeme tady na políčku, tak vždycky sypeme pod kořeny rostlinkám, který to potřebují, náš vlastní kompost, to znamená, co pozbíráme od kos, od slepic, zbytky vlastně tady různých natí, anebo když se pleje, tak veškerý plevel, to všechno jde do kompostu, hrabe se tady listí z těchto vysokých dubů, to tam přidáváme, to je výborná listovka, sice hníje trošičku díl to dubový listí než z jiných listáčů, ale tím přidáváme na hmotě, ale kupujeme zeminu, kterou potřebujeme na sadbu, protože ta sadba je něco jiného, tam si musíte představit, že máte malý květináček, který naplníte zeminou a kdybych tam dala ten svůj vlastní kompost, který bude nepropařený nebo jako nebude ošetřený, aby tam nebyly ty semínka nějakým způsobem, tak ty semínka toho plevele vždycky budou rychlejší než ta moje rostlinka, tudíž to není vůbec reálný v tomhletom množství, kterým děláme, aby jsme to jako si dělali sami, neumíme to. Takže jsme nakoupili zeminu a letos jsme se rozhodli, že jako povýšíme někam dál a nakoupili jsme zeminu, která je určená pro ekologické pěstování. Přivezli nám to až domů, těch 15 pytlů a vlastně všechno je to, já nemůžu říct ani na vyhození, abych se to bála někam vyhodit, ale pořád jsme si říkali na jaře, proč nám to neroste, čím to je to počasím. Byl to takový jako nerovnoměrný vývoj těch rostlinek, protože z těch 50 rostlin v sarbovači jich 48 bylo zakrslejch, mrňavejch, nikam se nehejbaly, byly pořád stejný a pak v určitý fázi začaly oranžovět, jo, jakože umřou. A 2 z toho byly krásný, velký, dokonce nám tam v těch 2 sarbovačích, jak jsme pořád čekali, až ten salát z ní něco bude, tak tam byly 2 zralý saláty a ten zbytek byl furt malilinkej, že to nebyla ještě ani sarba jako k výsadbě. No, takže u některých rostlin nám nezbylo, než je tady jako vysadit. A oni se zpamatovali v té půdě tady na políčku, takže takhle jsme měli fenikl. Teď mě nenapadá, teď jsme šli okolo něčeho, co bylo taky takhle zasazený a říkali jsme Papriky byly určitě malinký. Papriky byly strašně malinký, ano, přesně tak a už jsou krásný z toho rostliny a tak. No ale je nám teda otázkou, co to bylo za zeminu. Takže zvažujeme už asi 2 měsíce, jestli to nereklamovat, ale s tím je jako určitá práce, kterou my nemáme vůbec vlastně jako na to energii momentálně a vlastně co s tou zeminou, takže to je další vlastně moment takový jako nejistoty a spolehnutí se na někoho, kdo teda tvrdí, že pro ekologické zemědělství. No a zjistili jsme teda, že nejsme jediný, že se to stalo ale s jinou firmou, letos s jiným KPZ-kám taky. A tak vlastně vůbec nevíme, jak to uděláme dál. Momentálně jsme to vyřešili opět Hornbachem. Případně tady na Dobešce u nás v zahradnictví kupujeme úplně obyčejnou zeminu. A tam nám to teda funguje dobře. No. Zatím nebyla nějaká špatná.